Dvě nové knížky nakladatelství Práh určitě zaujmou generaci dříve narozených. Jsou z pera čerstvého padesátníka Martina Vopěnky a jeho otce Petra Vopěnky. Oba autoři mapují 60. léta 20. století a období totality, každý ale po svém. Na autogramiádě nejdříve otec představil knížku svého syna Martina Vopěnky Nebarevné vzpomínky, ve které Martin vypráví o svém dětství a rodině. Činí tak klidně a jemně, aby nenarušil postupné nanášení o něch nebarevných barev své paměti na plátno nové knížky. Mnohé jeho postřehy nám bez pochyby připomenou okamžiky z našeho vlastního dětství. Křest obou knížek v paláci knihy Luxor moderoval Marek Eben, který přidal krátkou ukázku z knížky, svědčící o vnímavosti křehké dětské duše. Když mi bylo asi 5, začali rodiče probírat jednu velmi důležitou věc. Jestli by totiž neměli koupit Člověče, nezlob se. Vyptával jsem se, co to je, a oni mi vysvětlili, že je to taková hra, kde jsou nějací panáčci, kteří se mají dostat do prázdných domečků. Konečně se jednoho dne Člověče, nezlob se ocitlo na našem modrém stole. Pln očekávání jsem otevřel krabici. Jaké však bylo mé zklamání, když jsem místo skutečných domečků uviděl jen placatou destičku. Potom se ujal slova Martin a představil knížku svého otce Petra Vopěnky s názvem Hádání v hospodě. Ta vrací čtenáře do prostředí totalitní hospody, v jejichž zdech často zaznívala řada originálních a hlubokých myšlenek, platných i v naší současnosti. U stolu zde střídavě diskutovali různí lidé. Prorežimní vědec technokrat, samorostlý myslitel topič, farář bez státního souhlasu i starý zahradník. Probírali spolu povahu reality, smysl vědy, buddhistickou nirvánu, středověkou vizi vesmíru, duchovní život rostlin a řadu dalších pozoruhodných věcí. Jakoby kolem snad ani neexistovala všudy přítomná cenzura, zákaz pobytu, charta 77 a další normalizační abnormality. Příběh hledání pravdy však nakonec vrcholí a oba světy se v knížce nenávratně prolnou. Také vřelý vztah samotného Marka Ebena ke knížkám je všeobecně známý. Knížky jsou krásné téma, provázely nás celé dětství i mládí. Mě by zajímalo, jestli v dnešní uspěchané době si najdete chvilku na krásnou knihu. Ale já čtu pořád, protože já to mám povinně. Já mám každou chvíli na plovárně někoho, kdo něco napsal. A většinou si to musíte přečíst. Takže teď například čtu paměti písničkářky a zpěvačky Joan Baez. Tak jsem přesně v půlce. Tak to je to poslední, co mám teď zrovna v práci. A kdyby se ta chvilka našla, který žánr by zvítězil? Já mám poměrně široký záběr, takže mám své oblíbence, jako je třeba Scott Peck, tak to bych si určitě přečetl. Určitě bych se vrátil k Sarojanovým knížkám, které jsou moje zamilované, a to jsou jedny z knížek, které můžu číst opakovaně, pořád. Mám ale taky rád paměti. Takže mě velmi baví číst memoárovou literaturu, zejména pokud vás ten objekt zajímá. Musí to být samozřejmě někdo, na jehož paměti jste zvědaví. Takže i tam bych se podíval. A v poslední době bych asi přečetl i Kuchařku. Dal byste přednost knížce v té klasické papírové podobě, anebo by zvítězila modernější varianta elektronické knížky? U mě by asi zvítězila ta papírová. Já jsem stará škola, já dokonce i všechny materiály, které mám k plovárenským hostům, které mě přijdou mailem, a to bývá tak 80 stránek třeba, já se to vždycky radši vytisknu a čtu si to z toho papíru, než bych to louskal z té obrazovky. A protože si myslím, že to trošku víc unavuje oči a už jsem lehce vedchozraký. A za druhé nějak mě ten papír víc láká. Ale samozřejmě, když pak pojedete na dovolenou a budete vážit každé kilo, které si sebou vezmete, a jste čtiví a za normálních okolností byste vezli 5-6 knížek, tak pak je krásné se vzít čtečku, která váží zlomek toho, co ta knížka,
Máte tam těch knížek 500 nebo kolik se jich tam vejde? To určitě taky hraje svoji roli. Takže kdybych chtěl takhle na dovolenou, asi bych volil elektronickou knížku, a kdybych byl doma, tak radši tu papírovou. Děkujeme za to. Tak jo, dík.